Takže čau a vítejte u dalšího vlogu kanálu Na potítku, kde se dneska podíváme na mých 10 nejoblíbenějších knížek. A ano, já vím, top 10 seznamy jsou takový víceméně clickbait, vhodný ráno ke snídani, nebo když někde čekáte na nádraží na vlak, který má zpoždění. Ale někteří z vás se to psali a já jsem si potom říkal, že vlastně to bude užitečné jednak pro mě, když se trošku zamyslím nad tím svým čtenářským životopisem. A zároveň by to mohlo být užitečné i pro ty z vás, kteří na tenhle kanál chodí dobrovolně a nejenom proto, že je tíží maturita. A chodíte sem, předpokládám, z toho důvodu, že máte podobný vkus literární jako já. Takže se třeba mezi těmi mými 10 oblíbenými knížkami objeví něco, co se ještě nečetli, a nalákám vás na to. Pravidla. Jeden autor, jedna knížka. Proto, aby to bylo trošku rozmanité, protože přece jenom mám některé své oblíbené autory. Druhé pravidlo, nemluvím teďka rádoby objektivně z pozice literárního historika nebo kritika, ale mluvím vyloženě jenom z vlastní zkušenosti, takže roli nehraje jenom kvalita díla, ale i nějaký můj čtenářský vkus a žel taky sentiment. Prostě k některým knížkám jsem si vytvořil vztah, protože jsem si je četl ve správnou dobu na správném místě. Upozorním na to v těch případech, kdy k tomu dojde. A třetí pravidlo, pouze krásná literatura. Nebudu zařazovat knížky, já nevím, Kurz obecné lingvistiky nebo Mukařovského díla o strukturalismu, která sice pro mě taky byla zásadní, ale tuším, že pokud zrovna nejste studenti bohemistiky, tak byste si je stejně nepřečetli a nemělo by to cenu. Takže tak, na 10. místě Josef Škvorecký a Mirákl. To je jedna z méně známých Škvoreckého knížek, myslím, aspoň teda. Opět se tady setkáváme, že s Danem Smiřickým, s postavou, která nám migruje v rámci Škvoreckého děl. Proč tuhle knížku mám tak rád? Je to podle mě úplně ideální taková vstupenka do literatury kanonické, kterou taky znáte pod děsivou přezdívkou Povinná četba. Proč? On Škvorecký kombinuje několik žánrů. V první řadě to je detektivka, velice zajímavá. A řeší skutečný případ, Mirákl, takže zázrak, který se odehrál na faře, faráře Toufara, myslím, že na začátku 50. let. A komunisti ten zázrak nikdy nedokázali vyřešit a faráře umučili, tohle se stalo ve skutečnosti. A Dany Smiřický vlastně pátrá po příčinách celé té události. A tady ta dramatická detektivní zápletka se zároveň kombinuje s velice zábavnými historkami, jednak ze střední školy, kde Dany učí, a zároveň i ze života spisovatele za socialismu. A tohle všechno podle mě vytváří úplně ideální kombinaci a, jak říkám, výbornou vstupenku do světa nějaké té vyšší literatury. A zároveň je to psané i velice moderním stylem, kde se různě posouvají časové roviny a všechny tady ty tričky narrativní. 9. Říkal jsem, bude to subjektivní, Harry Potter a vězení z Azkabanu. Prostě já mám tu výhodu, že jsem stejně starý jako Harry Potter, takže vlastně když vyšla každá knížka nová, tak já jsem byl vždycky ve stejném věku a s tou postavou jsem si dokázal výborně zžít. Zároveň vězení z Azkabanu, třetí díl, je podle mě první kniha z té série, která už není jenom pro děti, která opět v sobě skrývá nějakou detektivní zápletku. Myslím, že úplně ideálně sestavenou. Totiž takovou detektivní zápletku, že vy, pokud jako čtenář dáváte pozor, tak máte šanci odhalit to tajemství ještě předtím, než ho odhalí samotné postavy. A opět podle mě ideální kombinace humoru, nějakého hororu, částečně i, že, prostřednictvím těch mozkomorů a nějakého příběhu s tajemstvím. Takže zkrátka Harry Potter pro mě opět byl celkem zásadní událost v mém čtenářském životě. A ani se nechci přiznávat, kolikrát jsem si ho četl. Osmička, Vítězslav Nezval a Básně noci. Bohužel jediná básnická sbírka, která se dostala do mého seznamu, ale je to zkrátka pro mě vrchol české avantgardní poezie. Vždycky zápasí o pozici toho největšího českého básníka mezi sebou Vítězslav Nezval a Jaroslav Seifert. Seifert má tu výhodu, že dostal Nobelovu cenu, ale pro mě právě díky Básním noci Nezval vždycky bude o něco o krůček vpřed. Jo, ta poezie je zkrátka energická, živá, zábavná, ale zároveň se odehrává, že na pozadí toho strachu a tíhy ze života i smrti. A Nezval byl prostě člověk, který nepsal, protože
chtěl nebo potřeboval, ale zkrátka protože musel. On psal, jak to cítil a je to z té jeho poezie poznat. No. A některé verše prostě, doufám, nezapomenu nikdy. Ať už jsou to Stíny cizoložných princezen, anebo refrém z Edisona. Často se v různých rozhovorech nebo anketách uvádí taková ta otázka, kterou knihu byste si sebou vzali, kdybyste jeli na opuštěný ostrov. Já jsem se v téhle situaci vlastně ocitl, protože když jsem před 2 lety vyrážel do Číny, tak jsem do svého kufříku nemohl těch knížek nacpat tolik. Samozřejmě tam jsem si sebou vzal několik odborných knih o literatuře nebo o literární vědě, které potřebuju k výuce, ale jediná knížka krásné literatury, kterou jsem si sebou vzal, jsou Básně noci. Samozřejmě mám v počítači naskenované nebo nafocené spousty dalších knížek, ale Básně noci byly jediné, které jsem fakt nutně potřeboval mít v tom fyzickém vydání. I když nejsem ten typ člověka, který by nějak lpěl na tom mít tu knížku fyzicky. Nevadí mi číst si z telefonu nebo s počítačem. 7. Jakub Deml a zapomenuté světlo. Deml byl stejný případ jako Nezval, totiž člověk, který zkrátka musel psát a nemohl s tím nic dělat. Ale na rozdíl od Nezvala, jehož poezie je především radostná, Deml byl prostě poškozená lidská bytost. Jo, neříkám, že to nebyl dobrý člověk, bez pochyby byl, máme spoustu dokladů z jeho života a máme na to spoustu svědků, ale ten člověk zkrátka nesl svůj kříž a my to vidíme i v jeho literatuře. A zapomenuté světlo táhne mu už na stovku pomalu téhle knížce a přesto působí jako postmoderní literatura. Je to takový halucinogenní trip, jenom mozaika složená z pocitů, příběhů, snů nebo halucinací a z dopisů či z výstřižků literárních textů. A zároveň, jak říkám, ve své době extrémně moderní způsob podání narrativu. Knížka, která ve své době byla šokující, později byla cenzurovaná, a to nejenom komunistickým režimem, ale i katolickými autory. A podle mě Zapomenuté světlo Jakuba Demla je ideální důkaz toho, že česká katolická literatura není literatura, která by byla jenom pro katolíky nebo pro křesťany, ale že to jsou knížky, které se může přečíst a ocenit úplně každý. 6. opět trošku mé guilty pleasure, ale Sapkovského Zaklínač poslední přání. Opět omlouvám se, že mluvím o sobě, ale varoval jsem vás na začátku. Vzhledem k tomu, že já nemám literaturu jako zálibu, ale jako práci, tak jsem se dostal do fáze, kdy už v podstatě, když se vrátím z práce domů, tak chci dělat všechno jiné, číst. Ale moje setkání se Zaklínačem asi 3 roky zpátky ve mně oživilo zájem o současnou pop-artovou literaturu. Prostě je to strašně zajímavá kombinace. Jednak je to unikátní setkání se slovanskou mytologií. A zároveň nesnáším tuhle frázi, ale každý si tam najde to svoje. Jednak je tam přítomný i prostě ten dobrodružný prvek. Zaklínač šermuje, trpaslíci jsou sprostí a vtipní, čarodějky jsou krásné, ale zároveň jsou to silné ženské charaktery, které si rozhodně nenechají kálet na hlavu. Ale tohle všechno se kombinuje opět s velice moderním, postmoderním postupem psaní. Jo. Různé vrstvy podávání příběhu, jo. Různé střídání vypravěčů, střídání fokalizací, jo. Střídání náhledů na to, jak je ten příběh podávaný. Odkazy na klasickou i současnou literaturu, jo. Takové drobné aluze. A zároveň, když jdeme ještě hlouběji, tak vidíme, že Sapkovský si pohrává i s takovými věcmi, jako je teorie možných světů od filozofa Saula Kripkeho. Jo, takže zkrátka tohle je knížka, kterou si může přečíst i 10letý začátečnický čtenář a i dospělý literární kritik a budou se bavit oba dva. 5. tohle je trošku moje úchylka, ale prostě Miltonův Ztracený ráj. Nedoporučuju začátečníkům ani lidem, kteří literaturu čtou jenom pro zábavu, ale pro mě je Ztracený ráj vrchol té klasické literatury. Vrchol literatury z doby, kdy prostě ještě platila některá taková ta konzervativní pravidla literatury. Jo. A
Zároveň Milton se jim po všech směrech spírá. Na tuhle knížku jsem už dělal video, takže se o tom nebudu dál rozpovídávat. Ale proč především mě ta knížka imponuje? Jednak je to tím, že je to prostě hřiště pro literární kritiky nebo pro lidi, které zajímá literární teorie. Vy si v tom můžete hrabat celý život a stejně odhalíte třetinu všech možných hříček autorských, které tam Milton udělal. Zároveň je fascinující ambice Miltonova, že sdělit dosud nezdělené. A ta ambice člověka žijícího v 17. století, který se rozhodne, že vypoví to, co nedokázal vypovědět ani Mojžíš ve Starém zákoně. A zároveň samozřejmě ta myšlenka ve své době opět šokující, dodnes provokativní. Totiž, že vzpoura satana proti Bohu možná nebyla tak úplně neoprávněná. Čtvrté místo, Victor Hugo, Bídníci. Tohle opět je jenom nějaký můj sentiment. Hugovi Bídníci bylo moje první setkání s klasickou literaturou. Četl jsem to, nevím, někdy v 6. třídě na základní škole. Do té doby jsem četl hlavně Karla Máje a Foglara, Rychlé šípy a Hochy od Bobří řeky. Hugo mi naprosto nenásilnou cestou opět ukázal cestu ke kanonické literatuře. Na první pohled naivní příběh o hříchu, pokání a vykoupení. O lásce, nenávisti, všechny tady ty vlastně hloupé čítankové definice. Ale zároveň, co pro mě posouvá Hugovy Bídníky o stupeň výše, postava komisaře Javerta, nebo Javerta, nebo jak se to čte, opět má legendární neznalost francouzštiny. Dobře, komisař Javert, jeden z nejlepších literárních padouchů, nepadouchů, postava v mnoha ohledech připomínající Severuse Snape'a, člověk, který se zkrátka musí rozhodnout mezi tím, co je správné a mezi tím, co je dobré. Jak říkám, opět ideální, myslím, pokud třeba máte mladšího sourozence, který se snaží najít cestu k literatuře. Myslím, že Hugovy Bídníci jsou výborný start na téhle cestě. Třetí místo, Šinkevičovo Quo Vadis. Tady platí v podstatě totéž, co o Hugových Bídnicích. Jo, je to relativně naivní love story, historická pohádka, odehrávající se na začátku naší epochy, několik desítek let po smrti Krista. Jsme v antickém Římě, kde bojují o přežití první křesťané, vedení ještě osobně svatým Pavlem a svatým Petrem. Vedle toho vidíme příběh vlastně té dekadence na dvoře císaře Nerona, jeho dvorního filozofa Petronia. A ten naivní příběh o lásce tam stojí v kontrastu s Neronem, že s masovým vrahem, s mentalitou rozmazleného 12-letého fracka. Opět neříkám, že to je vrchol dějin literatury, ale četl jsem to opět, když mi bylo asi 15 nebo 16 a k té knížce se dodnes vracím. Ale jak říkám, spíš jde o nějakou moji citovou vazbu. Druhé místo, Shakespeare a Richard III. Já vím, že je to možná překvapující, že z celého Shakespeara jsem si vybral zrovna krále Richarda. Ale v tomhle seznamu hraje velkou roli i to, jak jsou ty knihy zábavné. A u Hamleta, u krále Líra, u Macbetha, ne že by tam úplně chyběl humor, nebo ne že by byla nuda to číst, ale spíš člověk vstřebává ty komplikované myšlenky Shakespeareovy a všechny ty, opět omlouvám se za slovo, existenciální otázky, se kterými ty postavy zápasí. Ale Richard III, ač na první pohled historická tragédie, historické drama, tak v první řadě neskutečná bžunda. Nevím, jestli jste četli, pokud ne, tak rozhodně doporučuji. Ale Richard III je zkrátka nejlepší padouch v dějinách literatury snad. Richard III, že je zlý král, ošklivý, zdeformovaný, předčasně narozený, na kterého štěkají psy a děti se ho bojí, když jde po ulici, který nemá šanci dostat se na trůn, protože mu v cestě stojí asi 7 dalších následníků trůnu, ale on prostě si dá svůj cíl a jednoho po druhém ty následníky trůnu odstraňuje. A co je na tom nejlepší, že on vlastně funguje na vzoru té středověké neřesti. Ale to bylo tradiční divadelní žánr. Jo, a Richard III zkrátka před každou scénou vystoupí před publikum, řekne mu, co udělá, jak to udělá,
a pak to skutečně udělá. Pro mě scéna, kdy Richard III. Svádí Lady Anne, je asi vrchol dějin evropského dramatu. Především v podání Al Pacina a Winona Ryder. Jo, Al Pacino samozřejmě už v té době, v 90. letech, byl pomalu herecká legenda díky Kmotrovi, ale Winona Ryder tenkrát byl asi 20 let, když nahrávali svoji verzi Richarda III. A zvládla geniálně sehrát roli, ze které mají strach i zkušené 40-leté herečky dodnes. No. Takže Richarda rozhodně doporučuju. Je to samozřejmě lepší, než to číst, tak je lepší se podívat na nějakou adaptaci. Je jich spousta, ať už klasická s Laurencem Olivierem, anebo třeba i verze, ve které hraje krále Richarda Gandalf, že? Ian McKellen, myslím, se jmenuje ten herec. Myslím, že všichni umíte si tyhle věci obstarat. Nebudu vám říkat, jak. První místo, pokud sledujete tenhle kanál pravidelně, tak už asi tušíte. Schválně. Ano, mistra Markétka od Bulgakova. Dělal jsem na tuhle knížku video, takže se o tom nebudu rozpovídávat, ale pro mě zásadní dílo asi ze třech důvodů. Jednak možná jste si všimli, že mám úchylku pro literární padouchy. Ať už je to komisař Javert, Satan z Miltonova ráje, nebo Richard III. A Volant je podle mě asi nejlepší literární padouch, jeden z nejlepších. Bojuje o to padoušské místo právě s Richardem a se Satanem, či s komisařem Javertem. A jo, takže jednak Satan, a.k.a. Volant. Druhý důvod, proč tohle miluju, je ta love story. Jo, samozřejmě milostné příběhy jsou tady od počátku literatury až do současnosti. Myslím, že tvoří 90% literární produkce. Neznám lepší milostný příběh, než je příběh geniálního mistra a šílené Markéty. A poslední věc, jak říkám, podle mě literární klasická literatura už z pohledu učitelů by vždycky měla být v první řadě zábavná. Nikoliv nezbytně, ale je to důležitý prvek. A Mr. a Markétka, ten humor tam je podle mě, kam se hrabou všechny americké sitcomy. Všechny ty šarády, které provádí ta slavná, neslavná Satanova suita, prostě u toho se čtenář směje na hlas. Takže tohle bylo mých 10 top 10. Mých 10 nejoblíbenějších knížek. Samozřejmě jsem musel vynechat spoustu knih, které mám rád a do toho seznamu se nevešly. Jo, takže samozřejmě dejte mi vědět. Pokud třeba chcete, abych udělal video o některé z těch knížek, o které jsem zatím žádné video neudělal, tak očividně to video udělám rád. Dejte mi vědět, s čím souhlasíte, s čím nesouhlasíte, jaký je váš názor. Najdete nás na Facebooku, na YouTube, očividně na stránkách www.napotitku.cz. Pořád ještě nás nenajdete na Instagramu, i když už jsem asi jediný český youtuber, který na Instagramu není, ale co se dá dělat. Tak a taky samozřejmě nás můžete podpořit na Patreonu, který jsem teďka hodně flákal, takže Patreon, omlouvám se, přijdou nějaké podcasty.